Hallo meine Freunde. Dneska máme německou jednohubku. Představte si, že někdo k vám přišel na návštěvu, domu nebo do firmy a chcete mu říct, posaďte se prosím. Řeknete, nemen bíte plac. Když tomu člověku týkáte, tak řeknete, nim bitte plac. Takže v tomto případě použijeme sloveso nemen. Uvidíme se v dalších videích. Bis bald!